Dneska si zahrajeme hru v Robloxu. Kdo poslední opustí box, tak vyhrává. Dejte like, odběr a my se můžeme vrhnout na video. Máme vybrat svůj tým, takže zelená. No, doufám, že ne zelenou, ale dáme modrou. Co? Růžovou chtěli, jo? Zase vybrat tým? Zelená bude silná. Ale zelená je jenom 9. Dobrá. Už nás je 10 furt. Aha, máme vybrat vedoucího, bude tady ta. Jsem úplně jako poslední. Přičítají se nám penízky hezky. Počkej, my nemáme vedoucího. Easy. Ale proč máme jenom polovinu životu, se mi vůbec nelíbí. Počkáme si hezky ještě 5 sekund. Můžeme se podívat do shopu, za Robuxy všechno samozřejmě. A dobrá. Od potato, tak to jdu pryč. Počkat, nejdu pryč. Ty to dostaneš, chlapče. Ty to dostanete. Easy, jo. Ne, prosím, je to nechci. 20 sekund ještě. Ona jde po mně. 4 sekundy. GG, Bacon Boy. Oba dva G. Ale jako 12 lidí ze statou už je krásné číslo, dámy a pánové. To je taká svíčka. Počkej, já si chci sednout k němu. Jož, já si chci k vám sednout. Jo, nice. Nice. Zase od potato, ježiši. My jsme v chillu úplně. To je krása. Tak se trefu už pořádně. Se neumí trefit. Collect cash, počkej, tak to potřebuju. Což to bude? O život. A ona rychle běhá. Aha, to bylo jako jen tak. Ne, on umřel ten, co měl... Běž pryč. Pomoc! Já jsem umřel. Proč? Dobře, takže si dáme druhou hru. A pokud si chtěli další díl, určitě na toto video dejte like a odběr. My si můžeme zaspinovat. Jo! Dobrá, měli jsme defusnout bombu, což se nám podařilo hezky. Co dál? K tomu, jako na ten dron bych chtěl jít, jo. Ok, máme tam jít, rychle. Máme vybrat tým, do prostředního určitě nejdu, jdu do zeleného. Tady to vyberu třeba. Mi to jedno úplně. Vybereme našu lídra. Tady ta slepice na vozíčku. Já jsem přední. Co se děje teďka třeba? Já to absolutně nechápu, jak to, že jsem přežil. No, nevadí. To... Nebudeme se k tomu vyjádřit. Ne, nikdo z vás to neviděl, co se předtím stalo, jo? Co to je? To je ovíčko nějaké. Já se obávám, když je to skočit, tak tam skáču. Ono to stoupá! Já nevím, jestli bych přežil, kdybych tam stál. To se dozvíme. Oni nepřežijou. Oni fakt přežijou. Ježiši, tak bylo hodně trapácké. Ale už nás tady je jenom 26. A já jsem si už rovnou sednul. Get free reward. Ne, určitě už ne. Proč jsem... On si nemůže teďka sednout. To je dement, on vyskočí. Jo, počkej, já si to můžu koupit. On to fakt. Tak to jsem neviděl. Dobré, to se bude propadávat, ne? No jasné. Ale ne tam, kde stojíme. Tak já budu stát tady takhle na 2. No, na 4.
Dostali jsme se do top 7 lidí, což je hodně dobré. Nevím, ale jestli jsme se... Lekl. Nevím, jestli jsme se dostali, jestli bylo lepší... Nevím, jestli bylo lepší místo předtím. Co je? Joha. Tady se nic nespawnuje. Ono už se totiž nic nebude spawnovat. Já jsem... Dobré, takže třetí pokus. No vlastně čtvrtý. No, teda aspoň já budu hlasovat růžovou. Pink. No jasně, kámo. Samozřejmě, že je růžová. Kdo hlasoval pro zelenou? Ale tak samozřejmě, že je růžová. Kdo hlasoval pro zelenou? Ale tak samozřejmě, že je růžová. Co? Co je? Co je? Já se bojím. Jo, aha, gardi. Zabijou mě jako na jeden hit? Kámo, já hodně riskuju. Jo, zabijou mě. Ne, oni ho omráčili jenom. Teďka, běžte rychle pryč z toho kruhu. A jen to. No. Počkej, mám to? Nemám. Dělej. Bracho, oni umřeli na to, že mají málo život. Tady. Co? Co se s tím stalo? Já jsem s tím začal hrát fotbal. Ne, tak kámo. Však já jsem doslova nic neudělal. Task complete, jak na tohle někdo mohl umřít. Já jdu doprostřed. Nebudu to ne. Já jsem myslel, že tam bude to dlouhé E. Že to nebude hned na to zmačknutí. Tak na tohle už nemám. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud byste chtěli víc takových videí, určitě dávejte like, odběr a my si vidíme u dalšího videa. Čau. Ještě si zatočíme.